Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na fantasy komiks jménem Dobyvačné armády. Vydalo ho tady Argo v té své velké řadě, to znamená pevná vazba a velký formát, kterým se můžete jako krásně pokochat kresbou. A tady to pokochání kresbou chci fakt jako podtrhnout. Píše to Jean-Pierre Diomet a kreslí to Jean-Claude Gall, který dělal už s Alejandrem Chodorovským na Diosamante. Co jsou dobyvační armády? Je to sbírka několika komiksových alb. Máme tady ty titulní dobyvační armády, které mají asi 70 stránek. A potom dlouhý epický příběh Arnova pomsta, Arnův triumf, dvoudílnej. A potom ještě černobílej bonus katedrála. Jinak je to celý v barvě. On to teda jako Gall původně dělal černobílý. A až když jako technika dospěla do takového stavu, že s tím byl jako Diomet spokojený, že by se to mohlo vybarvit a že by to jako nic neubralo kouzlu toho komiksu, tak to kolorovali. No, co to je? Dobyvační armády vychází z vlastně z jednoduchý premisy. Máme tady říši, kterou bych třeba přirovnal ke Conanovi, prostě hromadu městských států, hromada prastarých božstev. A touhletou říší táhne obrovská armáda, která likviduje všechno, co se jí dostane do cesty, a o tom to tak nějak je. Není to jen dlouhý příběh, ale je to jako hromada kraťasů, který se vždycky soustředí na tady tu armádu. Může to být příběh o obyčejném vojákovi, který tam něco prožívá, který třeba jde za tím hlavním tažením a je na hlídce a trpí hlady, protože všechno vydrancuje ta armáda, která jde jako před ním. Můžeme tam mít příběh o dobývání nějakého města, můžeme tam mít příběh o jako zmrzačení. Díky tomu, že tady nemáme žádnou ústřední postavu, jo, žádného toho hrdinského Conana, který by se probojoval z každé situace, tak vy nikdy nevíte, jak to končí. A spousta těch příběhů je fakt takových jako temných, některých jsou i lehce do hororu, kde se tady vždycky přímo k věci, kde se vždycky k nějaké té jasné pointě, a celý to doprovází úžasná Galova kresba, ke které se rozpovídám za chvilku. Jediné, co bych tomu vytknul, tak v jednom příběhu, kde se řeší nákaza, tak tam jsou takové jako dvě dějové linky, které se v závěru spojí, a to spojení mi tak úplně jako nesedlo, nebo líbil se mi ta pointa, ale ta cesta k ní mi přijde, že tady tak jako úplně nefungovala a že to mohl trošku víc rozpracovat. Ale jinak jsem tady byl fakt jako naprosto spokojený a některé ty jako zakončující velké stránky toho Galla jsou jako úžasný. Jo, třeba povídka s tím hlídačem, který sleduje, jestli na ní zezadu někdo nezaútočí, tak poslední panel je úplně luxusní a budete se tím kochat. Většinou téhle knížky potom tvoří dvoudílný příběh Arnova pomsta, Arnův triumf. Ten vás po stránce scénáře jako úplně ničím nepřekvapí a dneska je to fakt jako xkrát viděná fantasy šablonka. Máme tady civilizovanou říši se zlým vládcem, ten unese malýho kluka, hodí ho na otrocký práce, no a místo toho, aby tam kluk jako poslušně umřel, tak si dovolí přežít a uteče. No a je odhodlaný se pomstít a tady toho tyrana svrhnout. A jede to přesně po té lajně, jak byste čekali. Někam putuje, překonává po té cestě různý jako obtíže, snaží se sbírat armády, snaží se získat nějaký jako mocenský postavení a pomstnit se všem, co mu ukřivdili. Je to dobře napsaný, má to nějaký jako filozofický přesahy, má to několik moc pěkných fantasy scén, ale říkám, tohle to vás jako ničím dějově nepřekvapí a jde to přesně po té jako vyšlapané cestičce, kterou už jste šli několikrát. Proč ale dobyvační jako armády stojí za to, tak je to ta Galova kresba. A ta je neskutečná. Já vím, že jsem jako chválil evropskou kresbu v několika posledních videích, třeba jsem z ní byl naprosto nadšený u Storma, ale tohle to je někde jinde. Tohle to je majsterštyk a Gall je magor. Ne, ten člověk je regulérní magor, protože když si vezmete ty dobyvační armády, kde jsou fakt jako krátký příběhy na pár stránek, tak on do toho jde všude jako s naprostou pečlivostí a precizností, že fakt jako vykresluje úplně všechno. A každý ten městský stát, kterým oni prochází, je úplně jiný. Má jinou architekturu, ty lidi tam majou jiný oblíkání, ty lidi tam majou jiný jako božstva, mají jiný brnění a všechno je tady prokreslený do nejmenšího detailu. Jo.
ten člověk musel ty stránky kreslit fakt jako několik dnů, možná týdnů, protože tam se vyhrává fakt úplně ze vším. Tu jeho genialitu potom můžete naplno posoudit na posledním příběhu jménem Katedrála, kde se staví fakt jako obrovská honosná katedrála a bože, on tam jako kreslí všechny sochy svatých, věžičky, ornamenty, chrliče. Takhle detailní práci jsem v komiksu strašně dlouho neviděl a je to hotový orgazmus se na to koukat, je to úžasný a tady jako smekám klobouček a ta kresba je na 5 hvězdiček a ta kresba je fakt jako boží. Možná bych se vůbec nezlobil, kdyby to tady vyšlo černobíle, abych se tím mohl krásně pokochat, ale ty barvy tomu vůbec jako neškodí a je to super. Takže kdybych to měl zhodnotit, Dobývační armády, první album, sbírka krátkých fantasy povídek, které jsou občas docela drsný, s těma postavama to kolikrát nekončí úplně hezky a skvěle jsem si je užil. Potom většinu toho komiksu, tak 2/3 tvoří právě Arnova pomsta, Arnův triumf a to je velmi klasický příběh o klukovi, který si jde za svou pomstou. Jo, je klasický, ale je dobře napsaný, dobře odvyprávěný a pokud vás baví Conan na tady tyhle ty postavy, myslím, že si ho užijete. Proč si to ale koupit? Je kresba. Je to kresba s velkým K. Kresba je prostě úžasná, precizní, detailní, realistická, boží. Pokud patříte mezi ty komiksáky, kteří si kupují čtení kvůli kresbě, tak tohleto vás nesmí minout. Je to fakt taková ta poctivá ruční práce. Na tom strašně vidět ta láska k tomu fantasy a je to bomba. To je z dnešních komiksových blbn všechno. Dík, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.